Starec lidi, vítejte na kanále Usmegouče, dneska si dáme hru Medieval Dynasty a z jednoho prostého důvodu konečně vyšel oficiálně updatík a pár věcí se nám tady změnily. Já vím, že některý jsem ukazoval i vlastně z té testovací verze a tak se mrkneme, co se nám změnilo a nezměnilo. Víceméně tohle meníčko, vlastně spousta jsme byli zvyklí na to starý, tady samozřejmě to už trošku přeházený, což je super tady. Že můžeš v podstatě kupovat téma, jo? Že nemusíš už líst do toho menu přes tu technologii a hledat, kde co to mám a podobně, což je ulehčení docela dobrý, to si myslím, že je fajn. A pak samozřejmě to jsme si ukazovali minule, že už tady jsou kohouti, jo? Že všichni nevypadá jak slepice, i kohout nevypadá jak slepice, ale že už kohout je kohout. Jo, tady tam ještě chrápou nějaký. Jediný, co je, tak pořád strašně řvou, ale prasátka nám ležej. Ještě to všechno chrápe, jenom já tady běhám. Tak, pusičky. Ty jsou víceméně stejný, tady nepoznáš chlapa od ženský, když tak řeknu. Ale tak to mi tolik nevadí. Tady máme co? Tady máme něco jehňátka, ano, ty máme nový. Takže budeme potřebovat vlnu. Ta bude hodně důležitá. No a tady mám už hele bejka a krávu. Kráva, bík muž, kráva žena. To je dost zajímavý překlad, ale dobře. Tak. Určitě, na co si dá teďka pozor. A to fakt důležitý, protože možná vám to všem úplně nedocvakne hned. Mně to taky chvilku trvalo. A to je. Nebo ne, já jsem si to přečet, co tam je novýho, jo. Ale, jak se říká, když se na to soustředit, jo. Hnedka taky jsem si říkal, hele, proč mi nemakaj. A podíváme se třeba tady na lovodskou chatu, jo. A tady už ti píše, co k té práci bude potřebovat. Jinak ti napíše no tools, že nemáš prostě věci, jo. To samého, tady myslím rybářský chatě se to můžeme podívat, jo. Ona má sice, ale nemá nůž, jo. Ale já jsem to všechno, všem lidem to doplnil, jo. Tady vidím, že kladivo, ale on i tak maká, jo. Tady je, že working, takže to je v pohodě, jo. Když se podívat na to, na co to potřebuje. Kovárně tam taky, hele, tady sice kladivo má 0, jo, a vidíš, a tady má no tool, takže potřebujeme kladivo. Což je strašně jednoduchý, protože to teda hnedka vyrobíme. A oni ti bez toho prostě nebudou makat, jo. Aha, já tady nemám žádnou kládu, já potřebuji kládu, aspoň dvě, aby jsme udělali aspoň dvě kladiva. Tak, ale klády vezmeme dvě. A nějaký železo tady máme pozbíraný, jo, máme, takže vezmeme 8 železa. Tak jdeme na to, vyrobíme dvě kladiva a oni mi krásně budou makat, ale pořád je to, že ti to nenahlásí dopředu, musíš to každou chvilku kontrolovat, nebo ne úplně každou chvilku, jo, ale je dobrý to vždycky postezovně to projít. Jo, na kladivo potřebuje klacky, aha, tak to jsem si splet, tak to nevadí. Tak si tady vezmeme klacky. Já jsem ale. Jo, my vlastně chceme dělat kladivo, ne to. No jasně, já se to pletu s tou sekirou. Na to potřebuješ kládu a na tohle ne. Hele, dobrý. Nevadí, uděláme dvě kladiva. A pojedeme. Když tam dáme, jo. Ono je docela škoda, že i ta animace vlastně ukazuje, že makaj. Ale víceméně nemakaj, jo. Tak, to vytvoříme, hodíme jim to tam a uvidíte, jak to se to všechno spraví. Tak. Jsem rád, že jsem na tohle zapomněl. Já právě myslel, že dělají bez toho, ale nedělají. Tak si to aspoň ukážeme. Mají tam železní kladívko. Mrkneme se na management. Kovárnu. Ne, tady kovárna, hele. A. Tady sice píšou, že ne, ale makaj. Jo, takže to vždycky zkontrolovat radši ještě jednou, což je dobrý. Asi ty změny jsme si ukázali, jo, a další věc, co mi přišlo, že změnili, jakým způsobem se dělá žrádlo pro zvířata. Žrou. Protože předtím, hele, tady bylo ovesná zrna a žitná, předtím to bylo, myslím, jenom ovesný, že jo, jestli se nepletu. Nebo žito, ale nebylo to, že potřebuješ vlastně dvě zrna tu slámu. Na to pozor, protože ta spotřeba je docela velká. Ono to bohužel moc tady nikde neukazuje.
Populace 42, no rostem, no, se mi to tady rozmnožuje, až to není hezký. Takže to prostě zkontrolovat, no. Je to dobrý to jednou za čas udělat. Nezabere to moc času. Ono to nemyslím přes tohle. Podíváme na ty zvířata. Jo, ale jsou v pohodě. V pohodě, makaj a vejce. Zastaveno, dům pro husy. Já to tady trošku... Takhle, ty pírka. To je 42 za hodinu. Lučný. Ovčín, co tam je? Nůžky ty nemám zatím, protože to zatím je hňátka, takže stejně by asi nekudlali. Když možná by to něco splnilo, takže možná uděláme ještě nůžky. Okay, dáme vlnu, tu potřebuju. Čili dáme to 50 na 50. Tak. To nevadí, že nemám nůžky, já je vyrobím. No, tady to je v pohodě. No a tady vidíš, i na mlíko potřebuješ prostě kbelík, jo? Jinak mlíko prostě nedostaneš. Jako na jednu stranu je to logický, udělali to zase složitější. Já si myslím, že pro ty lidi, co s tou hrou teďka začnou, tak to budou začátku trošku vykulenější, než my, co to hrajeme víceméně úplně od začátku. Nějaký ten měsíc. Já jen jsem se vám ukazoval svýho kuka, tady. To svýho... Manomír se jmenuješ, nebo jak se jmenuješ? Manomír, hele, už nám pěkně vyrost. Tady trsá, no, ale těch děcek je tady strašně moc. No, já jsem teda rád, vám ukážu. Tady, lidi, že konečně, ale tady mám pokmaj bez práce. Dobře. No, teď mám teda dvě matky, mám sice, jo, se narodil další děti, ale už většinu mám práci, jo. Já jsem tady fakt dva roky byl hotovej, protože mi nemakali, fakt mi nemakali. No, to jsme si vlastně ukázali posledně, že dveře mají zvuky a podobný. Jo, a já se podívám, z čeho se dělají ty nůžky. Tak se to vytvořit nemůžu, že jo, samozřejmě to můžu jen ty základní. Počkej, holka, uhni. A co potřebuju, kde jsou nůžky, ale nemám ani otevřený, to je to, hele, železo, já je můžu rovnou vidět, hele, tak to otevřeme, krásně. Můžeš vyrábět, to je prostě super. Nemusíš bloumat. Parádička, prostě paráda. To mi strašně líbí. Tak. Tak jdeme za jehňátkama a jestli bude nějaká vlna, protože ta vlna je, bych chtěl dělat prostě věci na prodej. Zatím nemůžu a nechce se mi to... Je to i to jehněčí doupě ovčí, jest. A teď nevím, jestli to můžu dát sem. Asi jo, hele, zkusíme to a mrkneme se. Kde máme nůžky? To bylo někde nahoře. Tady nůžky. Tak, a teď by to mělo být cajk, že bychom už konečně měli dělat i vlnu bez problémů. Ovčín, ovčín, ovčín. Ovčín, ovčín, takže to uděláme. Jo, hele, a jedou. Velík na mlíko, to zatím nemám, ale teď taky potom vytvoříme. No. A díky tomu, že tady ty, teď mám plnou prastat, plný ten chlívek prastat, tak nemám jediný problém s hnojníkem, jo. S hnojem, když to tak neřeknu. Protože ho mám fakt dostatek. Ale tady mám chlapa u koní a on s ním chodí normálně, ten koněk se pohybuje, tady ten člobrda s ním chodí. Helmut zrovna. Hezký jméno. Podívejte se, hnojiva, hnoje, mám dostatek, jo. A teď nám to ukazuje i kolik procent, a když to je po nějak kolem 20%, tak je to zčervená, což je dobrý, že ti to trkne do boka. Jakou vlnu máme, no, ale máme toho dost. Já jsem měl takový problém, protože jsem měl jedinýho člověka, který mi kácel dříví a dělal palivový, tak jeden je málo. Tři už zase vypadá, že je dostatečný, ale člověk nesmí zapomenout, že to musí rozdělit 50 na 50. To mám teda 50 na 50%, 50% klády, že mají, a protože skládá teprve oni, dělají palivový dříví, jo. Takže na to nezapomenout, protože tím sice dáš, aby ti dělali na 100% palivový dříví, ale ono už to není tak propojený, kdy budou kácet, no. Na to si dá bacha, tady jsem vlastně udělal tu zeď. Mně se prostě strašně líbí tady ta kamena, hlavně těch kamenů mám takový kvantum, že si říkám, co s nima. Potřeboval jsem si trošku odlehčit sklady. Protože jsem se rozhodl, že jak mám ten jeden sklad tady,
že ho nechám prostě spadnout, že na ně kašlu. Důl budu udržovat. Tady mám ten druhý důl, že jo, teda důl po dolu. Tak tu nechám, protože samozřejmě kvůli tomu prodeji. Je, já nemám vodu. Tak na pista. Už mi to bere zdraví, já jsem úplně zapomněl se napít. Tak, to by mohlo stačit. Tak, pojedeme k vodě, napijeme se. Protože když už pojedeme k vodě, tak bychom mohli rovnou něco prodat. Tak já si myslím, že jsem řekl takový ty zásadní věci, na které si dát pozor po tady ty aktualizaci. Jinak se toho úplně extra moc nezměnilo. Ale chlapci nám to dělají složitější a složitější. Ale což je fajn prostě. To survivalovka tohle, tak proč by ne? Vlnu ne, tohle vezmem. Kolik můžu, jo? Krásně unesu už 71 kg, což je úplná paráda. Tak ještě můžu 10, že? 10 kg skoro. No 10, jo. Já to nechám takhle. Jo, je dobrý, že samozřejmě, když se přetížíš, na koně vylezeš krásně. Já to tak občas dělám, jo. Když potřebuji vodní svíc, přistavím si, nebo jedu s koněm až dovnitř. A krásně, jo, třeba vemu o 10-15 kg, dokud ten budu se můžeš hejbat, jo, pak zajedu přímo k prodejci a prodám mu to a dá se to trošku ještě ošulit, no. I přetížený na toho koně vyleze bez problém, ale kde jsou, ale Ida, jdeme za Idou, holkou naší, prodáme mu to, koníčku. Ido, počkej. Jsem zvědavý, jak se to bude odvíjet dál, díky tomu stáří a podobně těch lidí. Tak ještě máš nějaký, a já tady mám ten vápenec, tak, no krásně. Vápenec já fakt těším, protože se krásně prodává, jo. Ej, vado. Tak je to super. Takže já víceméně teďka prodávám hlavně teda nářadí, šipky a vápenec. Když si říkám, když už tam těží, mám ho tam zaměstnanýho, on tak ať mi pěkně vydělává. Takže teďka to s prachama jde. Já samozřejmě se snažím dělat i ty úkoly, máme tady asi další. Jo tady, no, jsem jenom jeden neudělal. Tak jsem je všechny zvládnul. Koukám, že budu muset udělat větší pole na ten oves a žito. Já nevím, jak na tom vůbec jsem teďka. Ty přiznal. Tak. Tady máme oves, tady pšenici, a kde máme žito. No to je taky stejný, docela podobný, hodně podobný, jo, takže člověk občas neví, kde co a jak. Jo, ale to zjistíš velice rychle, že tady, jo, úplně jiný. Nemám z toho žádný. Takže uděláme ještě, udělám asi nějaký políčko rychle. Vezeme, jsme tady. A uděláme pole na to žito, jo. Protože aby fakt měli dostatek toho jídla, protože jen tý testovací verzi, já jsem s ním velký problémy, jo. Tak. Jdeme na to. Jestli to pole najdem. Ne. Vidět. Poty, cesty. Dekorací ho nechci, stavění, plodiny, pole, tak jo. Jak já jsem to měl? 6 na 6, myslím. Je to tak, ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak jo. Klíčko máme, takže já jim dám hnedka makat, ať tam jdu makat a dám tam žito. Uvidíme, jak to bude fungovat. Jo, dobrý. Ano, ulož to. Tak a oni by za chvilku na to měli skočit, aspoň to pole připravit. Tady to mám takhle vyžraný, protože jsem měl vlastně na začátku podzimu zprávu, že mi na to nalítli ptáci a zožrali mi. Tady mám pšenici samou. Tady taky, pšenice mám dost. Jo, a ještě jednu takovou radu. To si ukážeme tady ve stodole.
abyste nepřicházeli zbytečně u pšenici a oves a mouky, co potřebujete. Jo, protože mouku můžete dělat ze žita, i z pšenice, i z ovce. A já jsem jim zakázal, aby mi jakoukoliv mouku dělali. Jo, když se na to podíváme, jo, tady ve stodole. Jo, že se jim prostě mouku zakázal, protože oni by ti to zbytečně spotřebovávali. No, takže hnůj samozřejmě oni dělají. Mám to deštnice? Ne, to je všechno. Takže opravdu bych doporučil tu mouku zrušit, aby vám abyste nepřicházeli od semena. Aha, zemínka, ty jsou důležitý hodně. A docela se mi to pěkně hromadí. Já už teda můžu dělat vlastně, chci taky. To je další věc, co tady přidělám, je nový sklad tady jídla. Ani už bobule víceméně nezbírám a podobné věci, protože fakt toho mám kvantum. No, a semínka už taky neprodávám, ono to bylo super business. Že hele, pšenice, já ji odnesu. Já ji odnesu, ať jí sdělaj. Vejce, no, vejce taky pak budeme prodávat, těch mám taky hafec. To je úplná paráda, jo, na ty prachy. Když máš prostě už zvířata a všechno, tak už ty prachy jsou docela snadný. Já to tady odnesu tam dozadu. Jo, samozřejmě jste určitě pocítili to, když jste sem vlezli poprvé, tak asi jste měli obraz, takový divoký jste si museli přenastavit, že jo, optimalizaci. Dát správný rozlišení. A dovednostní body jste měli určitě rozházený. Ale zase na druhou stranu, teď se mi líbí, vlastně to si můžeme ukázat, já nevím, kde mám tu svoji ženskou. To se mi líbí, to předtím nebylo, to si ale musím, to by vám udělala jenom manželka. Zajdeme k ní, protože stejně musíme tu její boudu, myslím, opravit. Rybářsku, nebo jestli jsem to už opravoval, teďka nevím. Mohli jsme jít na koníčkovi, ale aspoň se trošku projdem. Čupky, čupky, dělej, hop. Až pomalu, no. Tak, už tam budeme, tam ta naše popelka, popelavá, počkej, já se podívám, jestli to je všechno v vodě. Jo, vypadá, že jo. Tam je holka naše, dobrý. Je upravený, takže to nepotřebujeme. Tak, manželko. Jo, když potřebuješ ty talenty, tak ono si to dokonce zeptá. Na který, jo. Který chci změnit. Předtím to bylo prostě, že jí to rozhodila všechno. A teď už bude, jak si zlíbíš, jo. Řekneš si, hele, tuhle tu dovednost si vylepšit, prostě přeházet si body, už je fajn, jo. Že si řekneš, dobrý, já potřebuju třeba lov, no tak si to přeházíš. Je na pohodu. Já vlastně, co jsem hlavně chtěl, abych měl ty smysly, že jo, abych viděl zvířata, abych viděl kytky, to je pro ně důležitý. A druhá věc, abych unes větší zátěž, jo, na tohle. To ostatní nějaký lovení a podobné věci, v té fázi víceméně jakoby trošku kašlu, protože se na to podíváme. Počkej, technologie tady. Tak, tady mám skoro už všechno, ale sklad surovin už můžu. Tady prostě pak už mi to tady běží, to tady mám dokonce takových bodů, že mám plno. A to samý tady. Rybářská chata. Hotovo šmitec, jo, takže mě už je jedno, kolik já budu dostávat za určitý věci. Věci, kolik budu dostávat bodů. Tady 100 dolů trojku už taky můžu, jo, vidíš. Už přes 9000, jo. A to samý tady výroba, jo, taky. Já víceméně teďka mám naplněno, takže já jenom budu čekat, jestli přijdou s dalšíma budovama a podobně a podobně. Já si myslím, že přijdou, že určitě dodají do budoucna nový budovy. Protože se mluví třeba o mlýnu a podobných věcech, jo. Ale chce to čas, no. Někde se mi čet, že tady ta samozřejmě, jak dělám tu zeď, tu kamenivou, tak nebude stačit na bandity, že to fakt budeš muset oplotit, prostě dělat hradbu, kůlu. Já zatím to nedělám, protože pak prostě, já nevím, dám na těžbu, já nevím, třeba 8 lidí. A oni mi to krásně natěžejí, abych tam nemusel běhat já, a já jenom budu brát. A ty banditi, ty by se mohli brzko objevit, ale myslím si, že budou muset vymyslet
i nějaký zbraně, jo, nejenom střelní, když to řeknu, ale třeba meč a podobné věci, to by se mi docela líbilo, no. Já vím, že jsem četl právě ty diskuze, že někdo se tam stěžoval, jo, středověká hra a oni tam nejsou meče. Říkám, k čemu by ti v tu chvíli meč byl? Nevím, jestli by si šel jakoby z meče na prase. By asi nebyl úplně značka ideál. No. Teď je dobrý, že jsou i ty ženský s těma dětma jakoby doma, jo. Předtím matka byla zalezlá a dítě nechalo na sebe pršet. A možná i taková rada, aby se vám to zbytečně moc neroznožovalo. Nedělejte velký baráky, nechte si baráky jenom třeba opravdu ty menší, jo. A nemějte 4 lůžka, mějte jenom 3. A nebo, když to řeknu, berte ty ženský postupně, jo. Bohužel teď už nejde, jak to šlo dříve, to si možná pamatujete, že šli dát 2 chlapy a 2 ženský do jednoho baráku. Teď už to taky nejde, jo. Já tady dokonce v nějakém baráku mám 2 chlapy. Ale prostě nic s tím dělat nebudu, protože bych musel postavit další barák. Vlastně já tady mám jeden volný, já si se nepletu, já mám pořád jeden volný, který není obsazený. Jo, ne. Jo, tady ten. Tady ten ještě nemám, takže bych to teoreticky mohl. Ale já fakt počkám, až tady ty ženský trošku se vyvodnou s těma dětma. A potom jen ty chlapy klidně rozdělím. Já se možná podívám i schválně, v jakým jsou, jestli to poznáme z toho. Prostý malý dům. Ale jo, tady Edward a Stanibor, ty jsou spolu. To ještě šlo. Tady už ne, ani jde po dvou už to nemám, no. To jsou jediní. Tak to samozřejmě pak, když budu schánět 2 ženský, tak ji rozdělím. A hotovo, ale já chci počkat, až aspoň minimálně 2-3 roky ještě, než to dělám, ale stejně víc. Já mám teda lidí dost, ale potřebuju tu reputaci zvednout, no, mám 11 tisíc. Takže bych to potřeboval zvednout, abych se mi zvýšil samozřejmě i limit budov, no, což. Ale já stejně nějak teďka ani nepotřebuju nějak extra stavět další a další baráky, protože já jsem víceméně spokojený. Když byl všechno jde, když ty ženský budou makat a ty chlapy v pohodě, chlapy teda makají pořád, protože ty nejdou jakoby rodit, že jo. No, tady běží. Tak jo. A samozřejmě pak nechám i trošku díl, protože trošku zlepším ty baráky, aby mi, jo, to někdo seklej, ne? Jo, kluk? Do domu. Jo, jediná škoda, že ty děcka jsou všechny přes kopírák, jo, hele, Bertak, Gustava, vypadají úplně stejně, no. Jako víš, co těm lidem, Alberta, jo, těm lidem udělali, jak se říká, rozdílný ksichty, když tam jsou taky kolikrát najdeš podobnost nebo stejnost. Ale je tam, a u těch dětí ne, no. To je docela škoda, když už takoby do toho takhle jdou. Ale tak to mi za stolik netrápí, no. Jenže bohužel ty děcka, než vyrostou, asi nejstarší je můj kluk, jo, tomu je 7, že jo. Takže ještě 11 let, než vůbec začneme si makat, že to je až od 18, že ještě pomáhat a budeš mu dávat nějakou práci. Jo, ale tady je bez práce, a to taky, jak je bez práce, taky prostě klesá ta nálada, musíš jít taky za města. Já se na to podívám, holka, co ti dám za práci? Tam bych tě šoupnul, do stodoly tě nepotřebuju. Když teoreticky, jo, já jí dám do stodoly. A budeš jako crop worker. Tak. A je to. Paráda. No a tímhle se lidi rozloučíme. Tímto vás zvu i na stream, protože musím, že párkrát v týdnu prostě natáčím z Medievalu. Dneska bude taky stream. Uvidíme z čeho. Teda budeme začínat kolanem, takže vás tímto zvu. Vidíte, je tady fakt sranda, chodí sem skvělí lidi. Takže to je bomba. To fakt bomba a já vám strašně moc děkuju, takže já už to nebudu natahovat, mějte se krásně, uvidíme se večer na streamu od cca 8. hodina. Užijte si ještě dnešní den, doufám, že teda za pár hodin končíte práce, budete mít volný víkend, vy tohle víkend mít nebudete, tak to mě mrzí, ale zase budete mít volno snad nikdy jindy, takže se mějte úžasně a čau čau čau.